Ahoj, ahoj lidi, tady Palačinka.cz a my si dnes zahrajeme hru Roblox. Pro ty, kteří hru Roblox neznají, tak je to něco jako Lego, ale je tam mapa Battlefield, je tam prostě všechno, na co si vzpomenete, takže něco jako Garry's Mod, ale já nebudu teď zdržovat a vrhneme se na to. Já to navrhnu. Teď mi spadá kamera. Já tady mám hrozně moc věcí. A já dal asi ten blbej. Jo, já dal ten blbej, takže pardon, takže dáme tenhle ten. No, už máme ten dobrý. A já si dám asi mapu Battlefield, protože mě hrozně baví. A play. No a já teď budu mít 2 kanály, takže se na mě nezlobte, no snad vám to nebude vadit. Je to multiplayer, co bych ještě řekl k Robloxu, je multiplayer. A já si nejvíc, ještě mě na druhém místě baví třeba mapa Bloody Mary, tam je třeba, na některé prostě příšery, tam je třeba Samara, tam je Bloody Mary, zombíci, můžete jakýkoliv mapy můžete mít, jaký si jen vzpomenete. A já počkám, než mi to načte. Jo, máme takovouhle zbraň. A deploy. Tak, a počkáme, než nám to. No, a jdeme. No to je docela kopírování, i ta mapa Battlefield, ale já si na tuhle hru samozřejmě nebudu stěžovat, protože já to hraju, takže tak no. Jo, a tamhle, ten je se mnou, ne? Ne, není. A je po mně, takže mě zabil. Ale to nevadí. Ne? Kill. Hehehe, hezky. Musíme si zatleskat, dámy a pánové. Máme další kill a my si tady čorneme zbraň, tak nečorneme. No a mohli bychom někdy možná natočíme s bráchou i nebo s kámošem multiplayer, že bychom hráli spolu Roblox, třeba tuhle mapu Battlefield. A to ne. Hoši, vás tady je. No, viděli jste ho sraba zblízka? A to měl pistoli zblízka, to je srab. Hoši. Ne. Co tam byla? Snajpři, mi bylo jasný. Já si dám asi jinou zbraň. Tuhle ne. Asi si dáme tuhle brukovnici. Ježiš, proti mě. Já než se v té hře zpamatuju, tak je po mně. To je hrozný. Jdeme to předit. A je zase po mně. Opravdu, já se musím vzpamatovat, nebo to? Musíme se vzpamatovat. Tak. Spát. Jo, dobrý. Ne, ten je se mnou, protože nejstřílím. Já jsem v té mapě Battlefield opravdu blbej, ale baví mě, no, ještě. Mám si pistolku. Ajaj. A je po mně. Ale nic se nestalo samozřejmě.
kdybyste se ptali, na čem to hraju, tak je to když tak na počítači. A kill na 2 rány. Jo. Colt, ten si necháme, ten si vezmeme. No. Vylez. Pak si, kde pak si? Kill a tam ten nás zabije. Ano. Jak si vzal? Vezmeme si snipu a zkusíme teď trochu odstřelovat. Tak jo, snajperku si brát nebudem. Vezmeme si svůj samopál, jak jsme měli předtím. Oši, co se tady jenom napálíte? Co se tady válíte? No? Co se válíte? Vy taky. Děláte, jako kdybyste měli přestávku. Co? Tak jo, tak mám taky přestávku. Čipak. G36. No, jsou dobrý. Ty nejsi. Jo, to jsou týpci. A my vyhráváme, prohráváme. Au. Měl 8 životů, já jsem mohl dát, že škoda. No, já bych teď dal zase jinou mapu, aby jsme to stihli. Až můžu, tak dám zase jinou mapu, abych vám ukázal co nejvíc map, co tady je v Robloxu. Chci vám ukázat co nejvíc těch map, co tady je, pro ty, kteří to neznají. Au. No jo. 2 proti 1, vy jste srabové. Tak jo. Mám menu? Mám menu. Počkáme, ono se mi to někdy občas takhle bugne blbě. Aha, tak asi musíme počkat, než skončí boj. No nic, tak. Jsi buglej nebo? On byl asi buglej, tak jsem odbugnul, to nevadí. Aspoň už nebude zabragovaný. To je někde dole. Jsi v kanalizaci. A prohráli jsme. No, nevadí. Aspoň teď dáme jinou mapu nějakou. Jo, mají menu. Proč mi nejde zase mají menu? Jo, když se baví. Level game. Tak, jakou bychom teď mohli dát mapu? Jaká je ještě dobrá? No, počkej, kolik natáčíme? Ještě 9 minut, ještě máme čas. No, já nevím, jak třeba. Ježíš, teď jsem úplně někde zase. No, nějakou si vyberu, čekám. Co, tam nechci. Čeho já bych, teď nevím. Je tady ta mapa. Taková strašidelná, dámy a pánové. Já stojím zvuk, protože já nemůžu poslouchat. Budeme utíkat před takovým. Já vám vysvětlím tuhle tu mapu.
my budeme utíkat před takovým jakoby hráčem, prostě nějaký hráč bude teď hrát za takový strašidlo a my se před ním máme ubránit. My vyhrajeme, když přežijeme celou hru. A já už hraju, já se bojím. Je to něco jako amnézie. A chci za hráčema, protože se bojím. Je, hráč! Ahoj! My se tady spolu schováme. Že jo? Ahoj. Bojím totiž hrát tuhle hru sám hrozně. No. Chci mě hrozně vidět, já bych se schoval. Co myslíš? Se schovám. Já nikam nechci jít sám teď, on sice se ještě čeká na hráče, ale ten dýňák, on už teda to strašidlo, ono už hledá. Jsou tady 3 hráči, OK. Zhle hru, ježiši, teď jsem si nějakou bubnul a to je blbý. Je, my jsme vyhráli. Takže já jsem se připojil asi pozdě. No tak teď bude nová hra. Takže počkáme. A jo. Tak jo, už je tady docela hodně hráčů. A venku sněží. A jdeme se schovat, co? Až zasne světlo, tak to bude špatný, protože už bude hledat. Hej, počkejte na mě, hoši. Počkej, já se bojím. Ještě 28 máme. Ještě na mě. O, sakra. Takže on už hledá. Ne, já se bojím. Já jdu k tobě, já se bojím. Tak se bojíš? Myslím, že jo. Já se bojím. Dámy a pánové, tohle je strašidelná mapa. Teď se rozsvítilo. Kde jsi? Já jsem tady sám. Mě zabil. Takže je po mně. No, a my už natáčíme celkem dlouho, takže já bych se s váma u hry Roblox rozloučil. Dejte like, dejte koment, dejte odběr, dejte, co budete chtít. A já se s váma loučím v příštím díle a ahoj!